Dovolte, abych přednesl zprávu předsedy. Za rok 2012 byla distribuována až včera. Máte ji tedy vytištěnou na každém stole, minimálně jednu najdete. Předpokládám, že ji vidíte i na plátně před vámi. Je v dokumentech republikového sněmu. Ta zpráva je velmi technická, ale já bych k ní pak rád ještě něco dodal. V té zprávě nebudu číst celou, vezmu to stručně, protože ji máte před sebou. Zpráva shrnuje, co byla v uplynulém období rozhodnutí republikového sněmu. Hovoří o tom, že se sněm zvolil elektronickou volbou členy republikového výboru, že přijal zprávy o hospodaření zprávu předsedy i výroční zprávu kontrolní komise. Dále ta zpráva hovoří o volbách, hovoří o tom, jakých jsme se účastnili voleb, senátních voleb, jakých jsme se účastnili krajských voleb a s jakým výsledkem. Vyskrnuje i to, že se nám nepovedlo shromáždit podpisy, aby svobodní mohli mít svého kandidáta na funkci prezidenta republiky. Zpráva dále shrnuje činnost republikového výboru, hovoří o tom, že se sešel čtyřikrát, že jednou o kandidátních listinách hlasoval Per Holan, hovoří o tom, co republikový výbor schválil, rozpočet na rok 2012 na republikové úrovni, doplnil politický program o kapitolu 14, schválil kandidátní listiny výši členských příspěvků. Ta zpráva shrnuje i vývoj volebních preferencí u agentury Faktum a hovoří o tom, jak se vyvíjel počet členů a příznivců. Já bych si dovolil k tomu přeci jenom ještě něco doplnit nad rámec toho, o čem budeme hlasovat. My jsme podle mého soudu v roce 2012 zaznamenali řadu úspěchů v tom smyslu, že počet členů a příznivců dosáhl rekordní úrovně a za rok, během roku 2012, se tento počet souhrnů zvýšil prakticky o 65%. Byl to rok, kdy poprvé se svobodní objevovali systematicky ve volebních preferencích zveřejňovaných nějakou agenturou, v tomto případě agenturou Sofres Factum, a ty preference se tam trvale drží nad 2%. Účastnili jsme se voleb a tyto volby pro nás byly i historicky nejúspěšnější. V krajských volbách jsme měli nejvyšší počet hlasů, co jsme kdy měli, prakticky 40 000 hlasů, a to i přesto, že celá republika nehlasovala. V Praze se ty volby nekonaly. A když bychom si vzali jednotlivé kraje zvlášť a srovnali, jak dopadly ve srovnání s předchozími volbami do sněmovny, tak například Středočeský kraj, který dosáhl přes 2%, tak měl nárůst voličů o více než polovinu. Takže Středočeský kraj pod vedením bývalého krajského předsedy Zavadila dosáhl těchto úspěchů a myslím, že další kraje podobně. Díval jsem se na Jihomoravský další kraje. Měli jsme rekordně nejvíc kandidátů do Senátu, co jsme kdy byli schopni postavit, a nejen to, 5 z 8 dosáhlo nad limit 6%, kdy stát vrací kandidující straně kauci. Došlo i k výrazné konzolidaci, nebo řekněme upevnění naší strany na lokální úrovni. Bylo to vlastně poprvé, kdy jsme měli trvalé funkční všechna krajská předsednictva. A dokonce bych k tomu dodal, že v nedávné době se poprvé konaly vážné souboje o post krajského předsedy v Olomouckém kraji, ve Středočeském kraji, a vždy jsme tam měli vlastně soubor kvalitních kandidátů. A na začátku letošního roku jsme poprvé i mohli zaznamenat zvýšený zájem médií o naši činnost díky dvěma úspěšným akcím, akci daně před finančními úřady a akci proti vyvěšení evropské vlajky na Hradě. Takže zájem médií se zvyšoval a dokonce ta média o nás už neinformovala tím karikujícím způsobem, jako to bylo dřív. V zásadě popravdě popsali, co jsme, že jsme strana, která je pro nízkou míru přerozdělování, pro nízké daně, proti diktátu všeho možného z Bruselu.
takže mě to připomnělo i slavný výrok Mahatmy Gandhiho: nejdříve vás ignorují, potom zesměšňují, potom s vámi bojují a potom zvítězíte. Tak skoro se mi zdá, že to zesměšňování nebo to karikování, jakože jsme nějaký kryptofašisté nebo kdo ví co, tak to je už za námi. Myslím si, že jsou to výrazné úspěchy, ale je pochopitelně co vylepšovat, toho jsem si plně vědom. My jsme udělali několik opatření, zasedání republikového výboru jsou teď s pevným harmonogramem na celý rok. Rozhodli jsme se udělat transparentní účty, a to na úrovni nejen republikové, ale i na úrovni krajů. Republikové předsednictvo má v úmyslu představit republikovému výboru, navrhnout republikovému výboru jasnější pravidla hospodaření, aby se nám nestávalo prodlení s předáváním účetních dokladů, aby i krajská předsednictva hospodařila na základě schváleného rozpočtu. Chceme být i transparentnější, pokud jde o rozhodování na úrovni republikového předsednictva, to znamená častěji místo hlasování per rollam na základě porad konat jednání se zápisem, který je na webu. Republikové předsednictvo má radost z toho, jak narůstá počet členů a zejména příznivců, ale pořád to nepovažujeme za uspokojivé a považujeme nárůst počtu členů a příznivců za prioritu pro to následné období a je škoda, že v mnoha krajích tu chystanou akci ke dní daňové svobody narušili povodně. Měli bychom dál hledat všemožné příležitosti, jak oslovovat potenciální členy a příznivce s naším programem, neboli jak dělat nějakou kampaň zaměřenou právě na potenciální členy a příznivce před tím, než nastanou volby a předvolební období, kdy budeme konat kampaň na získání co největšího počtu členů. Ten rok, který je před námi, je rok, který se označuje jako supervolební. Čekají nás dvě volby v prvním pololetí do Evropského parlamentu a do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a čekají nás podzimní volby, komunální volby a senátní volby. Je to tedy jednoznačně nejdůležitější rok asi, když to srovnáme s těmi roky předtím a potom. Republikové předsednictvo uspělo v tom, že se mu podařilo najít jednoho z našich nejlepších členů, aby ho mohlo jmenovat volebním manažerem, a jmenovala volebním manažerem Petra Pořízka z Jihomoravského kraje, který ho řada z vás zná, protože byl členem republikového výboru, nyní je členem Jihomoravského krajského předsednictva. A abychom byli dobře připraveni, tak republikové předsednictvo debatovalo o tom, kdy udělat primárky pro volby do Evropského parlamentu a pro volby do Poslanecké sněmovny, abychom měli dostatek času na samotné volby. Máme v úmyslu ty primárky organizovat buď hned v lednu, anebo dokonce ještě v listopadu tohoto roku. Chceme nejprve organizovat primárky pro volby do Poslanecké sněmovny a potom s krátkým odstupem primárky pro volby do Evropského parlamentu. Máme v úmyslu předložit rozpočet na rok 2014 republikovému výboru už letos, a to nejen proto, abychom měli a volební štáb měl jasno v tom, kolik budeme utrácet peněz, ale i abychom nastavili nový standard pro předkládání rozpočtu pro všechny další roky. Moje vize je, že bychom měli utratit v těch volbách, které budou v prvním pololetí, vlastně všechny naše peníze na republikové úrovni. A na krajích by podle mého soudu měla být převážně ta kontaktní kampaň, ta fyzická činnost na ulici, a krajské peníze podle mého soudu by měly především šetřit na ty podzimní, komunální, případně krajské volby. Bude o tom ovšem rozhodovat republikový výbor, jaký bude rozpočet na rok 2014. Každopádně to, že nás čekají primárky, je velká výzva pro nás všechny, protože budeme potřebovat obrovský počet kandidátů příští rok. Což bude vlastně znamenat skoro pro každého člena a příznivce, aby kandidoval.
ať už na předních místech a šel do primárek, anebo na těch dalších místech. Budeme potřebovat řadu lídrů a jestliže budou ty primárky v listopadu nebo v lednu příštího roku, tak bych řekl, že to následné období by měla být příležitost pro všechny, kdo budou chtít usilovat o to stát se lídrem nebo být na předních místech kandidátních listin, aby o sobě dávali vidět, psali články a tak dále. Čeká nás tedy v následujícím období proces výběru kandidátů. A považuji to za velmi důležité, protože podstatná část úspěchu je, kdo nás reprezentuje, jak dokáže ty naše myšlenky formulovat, jaký má kredit ve svém okolí. Dostáváme se i k tomu, co by mělo být volebními prioritami, co z toho našeho programu budeme sdělovat voličům. Opět bude rozhodovat republikový výbor na základě návrhu republikového předsednictva. Zmíním stručně svoji představu, myslím si, že se to kryje s představou řady z vás, protože to může být částečně z mé hlavy, částečně také ne. Myslím si, že to, co nás charakterizuje, je, že usilujeme o stát, který není přerozdělovací. O stát, kde jsou nízké daně, proto ty naše petice za zrušení daní, letáky tohoto typu, které máte před sebou. Že jsme obecně pro snížení daní, pro rušení některých daní, pro rušení dotací, tedy to, čemu se říká štíhlý stát. Toho bychom se podle mého soudu neměli vzdávat a nějakým způsobem toto v rámci pár dalších priorit veřejnosti sdělovat. Myslím si, že tou druhou určující prioritou z těch mnoha témat, která máme v našem politickém programu, je otázka vystoupení z Evropské unie. Ne samoučelně, ale právě proto, že jsme přesvědčeni, že v rámci Evropské unie ty naše myšlenky štíhlého státu prostě realizovat nejde a pracovat v rámci EU na nějaké reformě se můžeme samozřejmě snažit, ale nevidíme, že by to mělo nějaké výsledky. Proto bychom měli považovat za čestnější chtít z té Evropské unie vystoupit a pokud ty ostatní v ní budou chtít jít dál, tak jim to nekazit. Stát a omezování svobody lidí tak či onak nespočívá jenom v daní. Myslím si, že to, co je pro nás charakteristické, je, že vidíme i ty jiné náklady. Všelijaké zákazy žárovek, pokud bychom měli mluvit o té straně EU, nebo všelijaké podmínky na to, když si chce někdo přišroubovat solární panel na svou střechu, že potřebuje mít drahé certifikované montéry a nemůže si to tam přišroubovat sám. Ale chtěl bych dodat za čtvrté a za poslední, že by naší prioritou mělo být i jasnější vymezení a myslím omezení moci politiků. Máme v našem programu princip lidového veta, aby nad politiky, myslím vládu a parlament, visel ten Damoklův meč, že když rozhodnou v rozporu s tím, co si myslí většina, že většina to může také zamítnout a tím pádem je připravit o jejich posty a sebrat jim legitimitu dále vládnout. Chceme omezit politikům pravomoc nebo jim vzít pravomoc zadlužovat zemi. Chceme jim omezit pravomoc do nekonečna zvyšovat daně. Věnovala se tomu naše konference k ústavním změnám, ze které brzo vyjde pro naši interní potřebu sborník, ale myslím si, že toto jsou zásadní body, které bychom měli i říkat veřejnosti a najít k nim nějaká přitažlivá hesla. Myslím si, že to omezení moci politiků je důležité a tak, jak všelijaké nové nebo i staré strany začínají hovořit o tom, že by to chtělo nějakou přímou demokracii, tak v tom většinou tápou. Troufám si tvrdit, že svobodní jsou stranou, která má tyto věci velmi promyšlené. Připomíná mi to citát tuším třetího amerického prezidenta Thomase Jeffersona, který říká, když se vláda obává lidí, máme svobodu. Když se lidé obávají vlády, máme tyrany. A měli bychom v tomto duchu si snažit právě o omezení moci politiků a o to, aby oni se obávali veřejnosti, ne v tom smyslu, že ta veřejnost bude vyhodit z okna, ale že jim legitimní demokratickou cestou zbaví možnosti rozhodovat za nás. Myslím si, že je důležité, abychom lpěli na naší politické filozofii a nenechali se zavést někam směrem do politického středu. To je zhoubná cesta, která vede k zániku
stranu ODS, která patřívala mezi nejsilnější a je v procesu postupného zahnívání. Myslím si, že bychom měli na těch základních politických, na těch základních bodech, které jsou obsaženy ve stanovách politické filozofii, trvat. Zároveň ale se přimlouvám za určitou míru tolerance v pár dalších věcech, které nejsou tak úplně zřejmé. Jistě může mít kdekdo různorodý názor na to, jaká má být imigrační politika, politika adopcí. Tady myslím si, že není vždy úplně jasné vodítko, takže buďme připraveni na to, že nejsme strana jednoho jednotlivce, nejsme 500 různých stran, jsme jedna strana svobodných občanů a buďme tolerantní k těmto názorům, které stále mohou být v souladu s naší politickou filozofií. Na závěr bych chtěl říci, že si obrovsky vážím té práce, kterou členové, zejména členové, ale mnohdy stejně tak příznivci, vykonávají zdarma ve svém volném čase pro naši stranu a těm úspěchům dílčím, kterých jsme dosáhli, vděčíme právě součinnosti anebo i izolovaným snahám našich členů a příznivců, kteří v chladu rozdávali letáky před finančními úřady po celé zemi, nebo obětovali čas na dalekou cestu do Prahy, na demonstraci, kteří se podíleli na přípravě, na výrobě všech možných letáků, petic, čokolád, transparentů, triček, stánků, kteří zajišťovali komunikaci s médií nebo výrobu fotek, videí, kteří psali články nebo otevřené dopisy ohledně ES, M a tak dále, kteří se podílejí logisticky nebo finančně nebo technologicky na zajištění těch našich činností, kteří chystají technologické vylepšení našeho webu a tak dále, nebo zajišťují tento online přenos pro členy, kteří se nemohli nebo nechtěli zúčastnit tohoto našeho jednání. Myslím si, že to je úžasná věc, že to mnoho stran takto nemá a že je potřeba, abychom to udrželi. Myslím si, že jsme na dobré cestě, abychom uspěli a neskažme si to zbytečnými spory. Myslím si, že svornost politické strany je obrovsky důležitá. Svornost určitě neznamená nějaký volání po svornosti z mé strany, určitě neznamená volání po potlačení jakékoliv kritiky. Kritika je strašně důležitá a měli bychom si uchovávat a zachovávat. Ale ta kritika musí být taková, že dává smysl, a ne taková, která jenom by zasévala zbytečné spory. Takže já bych se přimlouval za to, abychom využívali standardních postupů, procedur, které máme popsány, abychom ctili jednací řády. My jsme si prošli několika krizemi v minulosti, v roce 2009, po těch prvních volbách, a existují lidé, kteří nám nepřejí úspěch. Jeden člen, který byl jako jediný vylučován, který se vždy tak jako raduje z toho, když zaznamenáme nějaký neúspěch. A tito lidé nám vždycky věštili úbytek členů a úbytek voličů a naštěstí se v tom mýlili. Myslím si, že můžeme se zkušeností toho předchozího roku říci, že postupujeme postupnými krůčky, tak jak jsme si to asi vždycky představovali, protože nemáme těch pověstných 100 milionů v kapse. Krůčky postupnými, ale postupujeme. A myslím si, že pokud se budeme držet našich zásad a pokud budeme svorni, tak také uspějeme. Děkuji za pozornost.